Super, zase 14. února. Zase mi připomínejte, že já nikoho nemám. Fakt díky! Už to mám, ty vole, dost, jdu pryč! Lásko, co pak je dneska za den? Kurva. Máš narozeniny? Ne. Máš svátek, konečně jsi udělala řidičák, zhubla jsi, tvoje máma zhubla, tvoje máma si udělala řidičák. Tak co? Seš těhotná? Tak co? Tak co? Tak mi to řekni už! Co je sakra za den? Co je sakra za den? Je svatý Valentín! To je jako nic? To je jako my dva nemůžeme oslavit naši lásku? Do prdele, jakou lásku? Tyhle, ty my dva spolu jenom spíme. A já už jsem myslel, že jsi šla dávno domů, co tady ještě chceš? Běž. Vypadni. Tak povídej, jak to dopadlo s tou buchtou, s kterou jsi byl včera večer na rande? No tak poslouchej, kámo, jo? Byli jsme normálně na večeři a ta holka, taková krásná růžovka. A strašně se mi líbilo, když se na mě usmála, protože ta její bratka se tak krásně leskla. Bratka? Večeři jsem samozřejmě já celou zaplatil. Hele, kámo, jsme chlapi. Keci s tajemnou nezajímají. Šukal jsi ji teda? Jo, kámo, to je jasný, ty vole! Počkej, zatoč. Já myslím, jestli jsi vzal ten svůj pořádný klobas a pořádně vymastil, co? Ty vole, jo, přesně o tom mluvím! Dobře ty. Celou noc? To si píš, píchal jsem ji celou noc! No a ráno jsem pod ní odešel a jel jsem do fitka pořádně zabušit. Počkej, jak ráno? Co? Ty jsi jako ní byl až do rána? Jakože celou noc? Až do rána? Tak to je hajzlu, to je debil! Chápeš to? Stál se z toho darkness, my old friend. I've come to talk with you again. A zaplatil aspoň tu večeři? Ty vole, ani mi o tom už nemluv. Vytáhl svoji úžasnou peněženku se Spider-Manem, vysypal z ní pár drobných, šupinu a 50-korunovou stravenku. Nakonec jsem to musela zaplatit já celé sama. No a pak jsme teda došli jako ke mně, jo? Řeknu ti to na rovinu. Nechala jsem se vojet, protože už to byla dlouhá doba, co to bylo naposled a já jsem si zase už připadala skoro jako pana. No, však to znáš. OK, sundám kalhoty a teď se podrž, byl hotový za 3 blbý sekundy. A já tam jenom ležím a čumím jakože what? Jakože tak rychle, děláš si kurva prdel, 3 vteřiny, ty vole, ty to ani nestihnu mrknout. Vidíš? 1, 2, 3. A víš co? Potom se mě ještě zeptal, jestli by o mě mohl přespat, protože jeho maminka ho vyzvedne až ráno. No, mám dost. A budeš toho něco víc? No ježiš, já už ho nechci ty vole nikdy v životě vidět. Nikdy, fakt nikdy. Na příštího Valentína si ty vole koupím teda radši okurku a budu si tak strkat do kundy. Verčo, zlato, tak co spolu dneska podnikneme, když je ten Valentín? Půjdeme spolu někam? Ne. Jak ne? Ty vole, ale já tě miluju! Haló? Ty vole, ta svině mi to položila. Fajn. Další pokus. Jehe, ahoj Nikčo, miláčku. A co ty? Jak na tom dneska seš, kotě? Dej mi pokoj, několikrát jsem ti říkal, abys mě neotravoval. Čus. Cože? Co? Takže jako vám nejsem dost dobrý výčupky, jo? Tak mi políbte prde! Nasrat. Prosím, jak se slavit Valentína? Nebudu slavit Valentína. Nebudu! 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 Je to svátek zamilovaných a já vím, že celým svým srdcem miluju právě tebe. Jenom tebe a nikoho jiného. Já přísahám Bohu, že na světě není nikdo jiný, s kým bych radši strávil svatého Valentína, než právě s tebou. A taky něco pro tebe mám. Miláčku, prostě já tě miluju. Nedokážu si představit, že bych byl s někým jiným než s tebou. Fakt ne. A pojď sem ke mně.
krásného Valentína. Já, ukáž, co pro mě máš! Kytka, a co pro mě máš ještě? Ukáž, co tam schováváš, co máš těch rukou? To je vše, už nic jiného nemám. Nic? Ty už nic dalšího nemáš? To jsi mi přinesl jen tohle? Debilní kytku na Valentína? Kde mám nějaké zlato, nějaké diamanty, děláš si prdel? Co s tím? S tím si můžu maximálně, víš co? To mi jich strčit do prdele, ty hajzle! Čau, kluci. Ty vole, přijde to prvé 7. To se skončilo nějak brzo, ne? Měl jsi mít přece dneska to rande, ne? No jako měli jsme ho mít, ale ona mi volala, že se stala velká tragická událost, takže na rande dneska se mnou prostě nepůjde. Volala mi a říkala, že její křeček prý uvízl v umyvadle. No, já jsem si taky říkal, jakože co to mele, ale pak mi to vysvětlila. Říkala mi, že ten její křeček letěl vysoko nad zemí, normálně v letadle. A že to letadlo prostě si urvalo křídlo. Tak ono prostě letělo dolů, padalo k zemi a tam se odrazilo. A jak se odrazilo, tak pak normálně spadlo do umyvadla. A ten křeček v tom umyvadle uvízl. No a normálně jako fakt brečela, když mi volala a říkala, že asi bude muset nejspíš chystat pohřeb pro toho křečka. Morče, křečka, co jsem řekl? Byl to křeček, že jo? Ani honokam. Ona bys tak přišla, viděla tě a odešla. A víš proč? Protože vypadá, že hnusná krysa. Bylo si z toho brav, úplně se nám hnusný ksít. Ty vole, ona říkala pravdu! Přece by mi takhle nelhala! Už máš nějaké plány na Valentína? No, to je dobře, že se ptáš. Takže, oběd mám zajištěný s... Frantou z Mostu? Na večeři budu tady s tímhle. Fuj, ale to není moc pěkný. Máš přece nejlepší. Jako jo, no já vím, ale on je strašně bohatý a má soukromý tryskáč, takže mě vezme kamkoliv, já budu jenom chtít. No a víš co, večer mě hodí domů. A proč si bude večer na Valentína házet domů? Proč? No protože ten kouzelný večer bych ráda strávila s někým, kdo umí dobře... No jasně, šukat! Přesně tak, holka. No tak já ti ho teda ukážu. No ukáž. Koukej, to je on. Jo. No, tak ten šukat teda umí. Co? Ty vole, no fuj. Co to řek? Hovado. Ty už nebudeš? To by to nechutná? Stačí říct, tak já to s ním? Ty vole, jsi ten náš Franta, ale pět dní vzal porodu, když jsme ho reklamovali, tak to šlo. A ty tato, ty jsi proti ty národ možná, jsi pojí na sebe, ty jsi tu ty bachratý. A já to tu nemůžu, more. Jsi se pojí na sebe, tam máš banan na hlavě. Strčte si tu vaši zasranou lásku do prdele! Do prdele si ji strčte! Ty vole, zas někdo otravuje. Ukáž. Ahoj zlato, přijď ti krásnýho Valentína. Co spolu dneska podnikne? Do prdele, co? Dneska je Valentín? Ty vole, počkej. Hele kotě, asi tě moc nepotěším, nemám prachy, takže se budeme muset pro dnešek rozejít. Konec. Ty vole, neštěstí zažehnáno. Tak jo kotě, Valentín už skončil, tak se můžeme dát zase dohromady. Tak. Je. To jsi mi na moje narozky udělal obrovskou radost? Do p***, co? Ona má dneska narozky? Já ale k***, furt nemám peníze na dárek! Smůla.
každý rok na Valentína ve 4.20 přesně. Bude to to vždycky, co? Máte to připravený na rojice. Ale bez gumy ti ho kouřit nebudu. Ale jenom za případ, ty kocoure. Just pardon my manners, girl. How you shake it? Got a nigga like it's a Kodak moment. Doufám, že se ti video líbilo. Určitě video sdílej, lajkuj, komentuj. Odebírej můj kanál, jestli mě ještě neodebíráš. A co ještě? Jo, určitě mě nezapomeň sledovat na mém Instagramu Franta Brás dohromady. Okamžitě naběhni na ten Instagram. Je to i dole v popisku pod videem, najdeš to tam. A na Instagramu, na mém Instagramu najdeš tam vlastně všechno. Najdeš tam třeba videa z natáčení, najdeš tam fotky z natáčení, najdeš tam fotky mě bez trička, najdeš tam, já nevím co všechno, najdeš tam úplně všechno na tom Instagramu. Takže já vás prosím všechny, abyste nabíhali na ten Instagram a dali mi follow. Já tu zmrzku dožeru a pak to půjdu vypnout. Taky můžeš napsat komentu, jestli máš s kým slavit Valentína, anebo jsi sám, tak jako já.